Ahoj, lidé dobří. Tak, dneska tady mám nachystaný materiál. Budeme si spolu dělat nakládaný romadur. Už jsem dělala nakládaný hermelín, neboli camembert, nakládané tvarušky. Teď přišel na řadu romadur. Skleničku mám tady nachystanou, materiál taky, jdem na to. Tady mám grilovací koření a já si to takhle sítkem popráším. Tak, tím sítkem já to mám rovnoměrnějš, než když to si pusté lžičky. Tak. Máme grilovací koření. No, zvak. A teď na dno té skleničky. Tady mám na měsíčky cibuli. Trochu té cibule. Tady mám tu slovenskou papriku. Taky kousek. Tady mám plátky česneku, tak šup tam taky trochu. Tak. Tady mám nové koření, ještě jedna stará kořenka. Pár kuliček. Ta přijde taky vyměnit, už je poslední. Tady mám celý pepř. Taky pár kuliček. Nenachystala jsem si bobek. Závada. Jeden stačí. Kam ho tam dám? Tady. Tak. To máme tohle kořeníčko. A teď tam vyskládám ty plátky sýra. Jdi tam. Nestyď se. Ty taky, neboj. Musíš tam, to máš marný. Tak. A tak. Ty nepůjdeš takhle? Ne, tak půjdeš takhle, no. Dobře. Tady mám ještě trochu kapie. Tak tam přidám kapie. Když tam nešel sýr, tak tam půjde cibule. Mám nějaký levý ručičky. Co to je? No, tak to tam půjde takhle. Ne, že ne. Tak. Halt. Do teplých. Halt, do teplých. Tak a poslední to by bylo, abych tě tam nevmáčkla. Tak, tohle můžeme zahodit. Opláchnout pacinky. A tady mám olej. Já výhradně používám slunečnicový. Dneska je v modě olivový, ale ten já nemám ráda, ten mi nevoní. Slunečnice u nás rostou, tak slunečnicový.
Mně ani ty olivy, jako uznávaná delikatesa, nevoní. Čuk, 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 čuk. No, já bych řekla, už se tam toho olejíčka víc nevejde, sklepali jsme to. Tak víčko zavřeme. Ještě tam přidáme. Ještě se tam vejde. No, zajelo to tam hezky. Tak. No, lidé dobří. A máme. No, já vám to asi budu muset ukázat trochu jinak, že jo? To nevadí. Já s váma budu vexlovat, protože já jsem chtěla, aby tentokrát jsem to nemusela stříhat. Aby to bylo jedno velký okýnko. Tak to se mnou vydržte. Tak. A tady máme skleničku našeho nakládaného Romadůru. Tak, lidé dobří. Dobrou chuť.